se startovním číslem 72. Vítáme na startovní rampě Pavlínu Tidlačkovou se spolujezdcem Vojtěchem Mudrákem. Takže přejeme hodně štěstí na trati Pavlíně Tidlačkové a jejímu spolujezdci Vojtěchu Mudrákovi. Thank you.
Nejrychlejší dáma na trati Vyškovské rally Pavlína Tidlačková se spolujecem Vojtěchem Mudrákem. Přátelé, i vy pojďte k nám. Pavlína Tidlačková, Vojtěch Mudrák získali první místo ve třídě 10. Co se týče souboje o prvenství v dámském poháru, tak Pavlíně Tidlačkové poměrně záhy odstoupila jediná soupeřka Jarmila Hrachovcová. Takže v tomto případě to měla Pavča trošičku jednodušší na trati, nicméně pohár jí samozřejmě právem náleží. Takže první místo ve třídě 10 a první místo v dámském poháru. Pavlína Tidlačková ve Vyškově svoji třídu vyhrála už loni, ale její spolujezdec Vojtěch Mudrák získává tady ve Vyškově svůj první pohár a pokud se nepletu, byl to i jeho vůbec první start. Pavčo, ještě neutíkej, tak jak to dneska na trati probíhalo, jak jsi se svým účinkováním na Vyškovské rally spokojená? Já jsem si to užila, užili jsme si to doufám oba. Bylo to chvilkama, jelikož Vojta přesně tak jel první závod, takže ten rozpis byl takový akční, jsem tam nebyl, jako pár set metrů a tak, ale pobrali jsme to, sem tam nám chyběl kousek napsané rezety, co jsme jako zazděli oba. Ale jako dobrý, no. Naučíme se to ještě chvilku a na Baromce to snad bude OK. Letošní Vyškovské rally.